Vítám vás u dalšího let's playe na hru GTA 5, kompletně v češtině. A my se můžeme rovnou vrhnout tady na další mise. Máme tu misi za Trevora, to téčko. To je hlavní mise, pak tady to lovení. A pak to máme misi za Michaela, takže já bych se prvně podíval tady na tuhletu misi za toho Trevora, tuhletu hlavní. A můžeme se tam rovnou vydat. Jak vidíte, tak už v minulé epizodě jsem si tady ukradl tohleto special autíčko. Jak jsme vlastně tady kradli tu golfovou hůl. Můžeme jednoduše tady sunat střechu, myslím háčkem se to dělá. Ne, tak jo, háčkem. Můžeme mít cabrio, kabriolet. Ale my... Místo toho, aby jsme tady zbytečně kecali v autech, tak se tu vydáme na tu misi pro toho Trevora. To auto je celkem rychlý, dost rychlý, i když GTA Online jsou určitě rychlejší auta, ale tak v téhleté základní hře bez žádných namodovaných aut z GTA Online je tohleto auto jedno z těch rychlejších. Možná patří k těm nejrychlejším, takže myslím si, že paráda. Rozhodně lepší než ten Trevorův nákladák, nebo co to má. Jo, to není nákladák. Prostě takový to auto s tou, jak se tomu říká, korbou. Asi jo, asi to je korba. No a pěkně se s ním bourá, jak vidíte. Tak, teďka... bychom se měli setkat už s tím Floydem, s tím Wadeovým bratrancem, jestli se teda jmenuje Floyd, myslím, že se jmenuje Floyd, a jeho přítelkyní, nevím, jestli teďka s jeho přítelkyní rovnou, ale s tím Floydem určitě. Takže nám tady nadává, že jo? I've been with that many women. I don't find it easy. And to je špatný, to je špatný. That's beautiful. But I'm scared she's gonna leave me. I mean, this is her place and the fornicating. There's Mr. Raspberry Jam. Whoa. Pan Jam se jmenuje. Pan Jam, okay. Bringing great joy to a lonely man. I ain't got a very big penis. To jsem nemusel vědět. Very funny. Velice zábavné. No, my jsme chlapi, my to ukážem. My to ukážem. Wade here says that you work at the docks. Yes. Look at me. Can you just put your Johnson away, sir? Johnsona? Dobře. Yes, I work at the docks. And anything interesting there for a man like me? Well, I mean, I don't rightly know. What kind of person are you? Oh, I'm that kind of person, Floyd. I am that kind of person. Který tam něco ukradne? Let's get you, Wade, and that little tormentor down there to put these on. Sehnali jsme si nějaké oblečení, nějakých pracovníků, v docích. Dobře, no. Takže my se infiltrujeme jako dělníci do doků a zjistíme, co bychom tam mohli ukradnout. Takže celkem easy prácička, bych řekl. Další lehká vykrádačka. Něco drahýho, hochu, něco drahýho.
I stole a pencil in elementary school and I've been regretting it ever since. To, šel do kouta? Stals. Zvláštní domácí úkol nebo co? Just tell me what you want and I'll do my utmost to assist you in finding it. Here's the problem. I don't know what I want. It's a bit, well, like pornography or a perfect turd. I can't quite describe it, but I'll know it when I see it. You ain't aiding my comprehension. Naše lupické oko to pozná. Co by jsme měli ukradnout? Poznáme, co by jsme, co je drahý, co je dostatečně stojí na to, aby se trvalo ukradnout a pak následně prodat za nějaký ty milionky. No, ale nás by taky nebyli špatný. They certainly don't put price tags on them. Have you noticed anything? Anything different? Anything? Hey, now! Anything that might indicate something? No, nevšiml jsi. There's been all these Meriwether folks hanging around. Takže nějaká zbraň, jo? Security consultant. Private army to the New World Order. My butt's gone up. The folks waging outsourced shadow war. Takže nějaká zbraň, jo? Něco, co by se dalo ukrást. Nějaká special atomovka nebo něco. Za to určitě, když tohle ukradujeme, za tohle určitě dostaneme hodně peněz za potom prodej. Nepustí všude. Přesně tak. There's another bunch of Meriwether guys out by the Navy warehouse. They got boats. Go park and get the dispatch. Dobrý, jedem, jedem. Takže jde to tady pěkně omrknout. Něco, co by se dalo ukrást. Nějaká zbraň, když jde o Meriwether. Remember, Floyd, this can go real wrong, real quick. Ano, ano. Tak, kam nás pošlete, pánové? Doufám, že někde blízko té lodi. Co my? Tak co, Floyde, co pro mě máš? Dobře, dobře. Now this is restricted airspace. They won't let anything out of here without clearance. Well, we got a port that stretched to 50 feet. Now what's the Coast Guard response like? Well, they got cutters, 45-foot response vessels, air support. You're not gonna move much faster than them. No, uvidíme, uvidíme. Maybe I'll have to saddle you up and ride you across the Miriam Turner overpass. I just said they had the water surface real covered. Okay. No tak my můžeme použít třeba nějaký letadýlko, vrtulníček. Tak jak se tam dostat jednoduše. Anything weird about that? The government stuff is hot freight. Pulls up, goes right through. This stuff's just been sitting here. Mhm, dobře, dobře. Takže nějaké věci, nějaké vládní věcičky. Takže bychom mohli ukradnout něco vládního. Dobře, dobře. Můžu vylít. Takže Meriwether tu pracuje s vládou a my jim to jednoduše ukradneme tady něco. Něco velice cenného. How about I run that prick over in this thing? Myslím, že to by nešlo. We don't get the containers. They're gonna check your card. Tak jo. Nervous. You're always nervous. Relax. Not always, sir. Just around you. And it's just cousin Wade's on his own. He better hold it together. Takže přesuneme jednoduše tady tyhle ty. Boys on a waste clearance crew. Tady tyhle ty bedničky. Baby. A mohli bychom se takhle dostat, jednoduše, počkej, já jsem to zase špatně zaparkoval, nebo co, že to nejde.
Mohli bychom se tím jednoduše dostat té lodi, jak to budeme přemísťovat. And attach it. That's it. Now we got to bring it over to Bay F. Dobře, dobře. They call them handlers because they handle like a dream. This ain't a toy, sir. It's heavy machinery. No, ale něco by se s tím dělal, jo? You should not be operating this vehicle while under the influence. I'll operate you. Když jednoduše bychom použili tady tyhle přemisťovače, tak bychom mohli ukrást nějaký kontejner s nějakým tím vládním vybaveníčkem. Což je paráda. To by mohlo jít dobře. Trochu úprav a mohlo by být i celkem rychlej. Tak jo, hodíme to sem. Hop. Happy? Now I'll get the other one for you. Me, anyway. I'm gonna need a better view of that freighter. I'm sorry, but this is as close as you going to get. Nah. I need to take some pictures. Send them to my guy, Ron. I'll need a proper dobře, view. Dobře. There's the cranes, but... Cranes! Jeřáby, paráda. Oh, takže použijem jeřáby. Na to, aby jsme... Be careful! Clamp it on now! Hey, whose dick you have to suck to get this job? Being a stevedore used to be back-breaking work. Now you're paid brain surgeon bucks to push an oversized shopping cart. Použijem ty jeřáby, aby jsme to pěkně nafotili. Tu lodičku. Devers old friends with the... Well, with the say no more. You didn't fillet no one, but darling Debbie Brown. Zajímalo by mě, jestli by tohle šlo dát tady na ten. Doufám, že to nemusím pokládat na zem. Tak. Jo, myslím, že to šlo na pohodičku. Jak poškozen? Jak jsem ho mohl poškodit? Ach jo. Tak jo, teďka jsem to snad udělal správně. A my se teďka vydáme na jeřáb. Vydáme se tady na jeřáb, abychom si mohli nafotit pěkně tady tu lodičku. Tak jo. Doběhneme jenom tam a pěkně si to pofotíme. Tenhle to není, předpokládám, že je to tenhle. Jo, je to tenhle. Tak. To šplhání je namáhavý celkem. Myslím, držet to dvojitý V a shift už je z toho volí prsty. Hey, you need me to get your union rep up here right now? Sooner you get in the cab, sooner we can get out of here. Paráda. Takže týpek se za nás zaručil. Okay, I'm sitting here. What do you want? Dobrý. Takže Ačko a Dčko, tím bojujem. You're in position, so drop the spreader down and secure the loads. Tak jo. Je to? Ne, musím to ještě trochu posunout, nebo jak? Já to vůbec nechápu. Ukaž. Teď, že by? Paráda. Dobře, už to přenáším. Pěkná stavba těch, jak se tomu říká, bedínek. Jo, jsou to asi bedínky. Já to, jo, večkem to můžem takhle změnit pohled, aby se nám na to líp dívalo. Trochu nahoru, tak. Teď dolů. Na tohle jsem byl vždycky strašně špatný. Dobrý. No, moc dobře to není naložený, ale očividně to nevadí, takže pohodička.
Teď přemístíme ještě ten druhý a už snad by nám mohli dovolit si tu pofotit tu loď. Dobře, dobře. Tak já si asi zase, ne, nepřepnu. Teďka si ho přepnu. Ten pohled. Tak. Chytnem to nahoru pěkně. A převezem si to. Tohle je nudná práce. Já už chci střílet, nebo aspoň něco fotit. Když už nemůžu střílet, nebo něco vykrádat. Ale tak patří to k tomu. Patří to k tomu, aby jsme to tady mohli vykrást, tak to nejdřív musíme tady samozřejmě omrknout. Je to, ne? Jo, paráda. Union thinks you'll get eye strain if you work any longer. Have a break. Pauza, paráda. Tak to si to můžeme nafotit. I'm gonna take some photos for the kids. Paráda. Uděláme si pár fotek pro děti. Tak jo. Nafotíme tady si tu lodičku pěkně konečně. Přijít. Je to ono. Stráž, dobře, vyfotíme stráž. Tak, máme tu nějakou stráž. Tady někoho vidím. A vzdálený záběr lodi. Takhle to stačí? Ne, nestačí. Tak jak, takhle? Jo, takhle to stačí, paráda. Pošlem to Ronovi. Kde ho máme? Tady. Posílá se to? Sestup, jo. Sestupte dolů z žábu. Fotky přijaté, šéfe. Paráda, paráda. Ne! To jsem přesně nepotřeboval, aby se stalo. Že já si nedávám pozor. Nádhera. Fakt se mi zase dneska daří. Ale dobrý. Paráda. Stačilo to k tomu, aby jsme se přemístili důl a nemuseli líst zase po tom nudným žebříku. Takže pohodička. Co to jsou za písničky? It's over on the other dock. Tak jo, so they've been guarding one of them dry docks. We can take a look at it, but no one's allowed around there. Dobře, dobře. Ne, nevyklop se, prosím, nevyklop se. Dobrý. Takže převezeme tady tuhle tu bedničku, aby jsme se mohli podívat na něco dalšího, na tu druhou část doku, kde pravděpodobně skladujou tyhle ty vládní pomůcky, vládní věcičky. No, mohl by se střídat k nám, Floyde. Mohl by s náma začít vykrádat. No, tenhle ten nákladňák je o hodně lepší. Škoda, že jsme neměli tenhle na tu prácičku s tou Michaelovou dcerou, nevím, jak se teďka jmenuje. Nějak mi to vypadlo z hlavy. Takhle bychom toho cápka pěkně dohonili. Toho cápka s tím. Jak vlastně byl ten uvaděč tam v tom pořadu. Nádhera. Super. Takže tohle je úplně ta samá situace jak Mafii. Pokud jste to ještě neviděli, tak se podívejte. Dobrý. Tak je tam byla situace s nákladňákem. Když jsem pěkně najel na autíčko, bylo to celkem vtipný. Pak se na to podívejte, když budete mít čas. Bylo to, myslím, teďka... No, prostě v té epizodě, která vyjde stejně s tím GTAčkem. Hey, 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 hey.
No understandio, eh? Manifesto. Manifesto. A Trevor to pěkně zahrál. Hey, stop. Where the fuck do you think you're going? God don't speak English. Must have misread the manifesto. He said no here. Takže Florida tady pěkně s kopou a my si tu zatím ukradneme nějaký materiály. Něco dalšího, co jsme mohli ukrást. Tak jo, pěkně zdrhneme. Doufám, že si nás nikdo nevšimne. Tady to nikomu moc nevadí, že jsme tady ukradli nějakou taštičku nebo něco. Tak, musíme najít nějaký auto, tohle vypadá celkem dobře. Trevor, these photos, you've really stumbled onto something. The ship, Meriwether. Yeah, I know. Tell me about the ship. If we put a man with a gun on the bridge next to it, and get a guy on board, I think we got a good chance of taking over. To je dobrý. There's a container below deck. They're guarding it for the government, keeping it off the books. Serious military technology, most likely. Vojenská technologie, jo. Of course. I just found a manifest. They're testing something out at sea. It's gotta be that. Now, get back to work. The TPI conglomerate ain't thriving. There's only one man responsible. Of course, yeah. But I'll start pulling all the intel I can get on Meriwether at the same time. I got a file here somewhere. Vypneme tady to otravný rádio. Takže buď to můžeme ukrást něco z té lodi, nebo můžeme ukrást tam něco tady z toho druhého doku, ve kterým oni něco testujou na moři. Takže si myslím, že je dost pěkná šance tady si něco vydělat, nějaký ty penízky pořádný. Ale tam v tom druhém doku, jak jsme krali to auto, si nás nikdo nevšiml. Jsem čekal, že si nás všimnou a že nás budou mít 4 hvězdičky, nebo kolik za to je za krádež nějakého vládního majetku. Očividně ne, takže pohodička. Takže můžeme jít dál. A kam teďka jedem? Do toho bytu Floydova, jo. Jdem si tam naplánovat tu akcičku pěkně. Jdem si naplánovat, co teda ukradnem, jak to ukradnem. Stejně jak u toho zlatnictví. Jak u Lestra v továrně na textil. No akorát my si to naplánujem tady pěkně u Floyda doma, takže by s tím neměl být vůbec žádný problém. Snad nám to jeho holka odpustí. Tak jo, jsme tady. Dorazili jsme tady pěkně do Floydova bytu. Naše auto se tu magicky přemístilo. By mě zajímalo, kam zmizelo to moje druhé auto, co jsem ukradl na tom golfovém hřišti. Ale tak, na to sedem pěkně. Máme teďka tady tohle. Tak, co tady máme? What in the name of all things holy? I tried to stop it, but it just kept coming and coming. No, je celý odhoven. Nádhera. Fakt nádhera. Teď jsme od toho zasraní i my. Nádhera. No, tohle nám Floydova holka rozhodně neodpustí. Zahodili ten obraz, tak tohle už vám vůbec neodpustí. Ain't no one understands why Floyd lets her use him so. That's a low self-esteem, Wade. We gotta build him back up. Ukradneme nějaký peníze s ním. Snažíme se dostat k nám do naší partičky. Jak jsem říkal, dokonalý plánování. All right. So, based on my observations, I'd say these Meriwether security cocksnots are sitting on something real valuable. Něco cenného. I think they got two of these things, but we only need one. First one,
It's on that freighter, in a container below deck. They got guards all over that ship, so it's likely they're keeping it on ice. Dobře, dobře. The air, land, and sea routes into the port will be locked down as soon as we make a noise at these X's here. Which means we have to blow up the ship and grab the thing underwater. No, tak co kdybychom udělali bordel tam v tom druhém přístavu a pak jednoduše si ukradli tu lodičku. To je dobrý, ne? Now, the other one is off the coast being tested. They're running the operation from the dock where I last saw your cousin. We'll need a submarine for that too, and probably a chopper, a big one. Dobře, dobře. Look around underwater, locate it, bring it back here, and find out what it is. Here? Chicago? No, pohoda. Right, so, what do you think? Container ship or whatever's offshore? Já bych vzal tu loď, rozhodně bych vzal tu loď. To mi přijde o hodně jednodušší. Tak jo, myslím, že by to mělo být ono. Potvrdíme to. We'll get Michael involved and he can put us in touch with some local talent. Okay, all right. Parada, parada. Oh, we are going straight to the local union rep. Wade here was injured in the performance of his duties. Dostaneme něco od pojišťovny. And I am sorry to say this, but I don't think he's ever going to spell normal again. You can't go to the union. You are union, all right? And you vouched for us, all right? You look at him, man. Smell him. Smell him. Oh, fuj, tak to bych nechtěl tohle. You're planning a robbery on my place of work. You violated Mr. Raspberry Jam, and God alone knows what else. You damaged Deborah. Poničil jsem Debru, no. My lady and my union. That's all I got. So why don't we just let this all slide? Huh? Plavat? If you're comfortable with what's happened to your cousin, then so be it. All right? But I would give him a bath and rinse him off. No! Ty se nechceš koupat. Nejsi v takovým tom kultu, kde se lidi neradí koupou, že ne? Kde jsou toho názoru, že by se lidi neměli koupat. No, každopádně tohleto pozorování máme za sebou. 88%. Parádička. Stříbro. Tady mi přišla SMSka do onlineu. Zavoláme Michaelovi. To vás nemusí zajímat ta SMSka. Hey, Mikey, hey, listen. Loving it here in LS, really settling in. Getting my first enema tomorrow. Anyway, I heard about some action. První klistýr, ty vole. Yeah, okay. Yeah. Now there's still some prep work and research to do, but it's looking exciting. I'll need you to bring along someone you can trust. All right, bro. I know someone. Hey, talk to Lester. He'll have a good angle on this. Dobře, dobře. Tak, co my tu máme dál? Co tu máme? Nigela. To je kdo Nigel? Už jsem to zapomněl. No. Můžeme se podívat na toho Nigela a pak půjdeme s Michaelem tady na to Bčko. Ještě. Máme tu naše autíčko, který jsme si poctivě ukradli. Můžeš mě prosím tě přestat otravovat s tím RPG versus Instrument. Nebo Instrument. Celkem mě to nezajímá. Já jsem totiž, dámy a pánové, v GTA Online za vodou, takže nějaký takovýhle prácičky jako RPG versus Instrument mi přijdou úplně naprosto zbytečný, takže já je rozhodně dělat nebudu. Tak, my se podíváme zatím na Nigelem, ať už je to kdokoliv, protože absolutně jsem zapomněl, kdo by to mohl být, ale jakmile tam dojedem, tak si na to vzpomenu, takže nádhera. Jsem si jistý, že si vzpomenu. Wait. Co nám píšeš, pěknýho Wade? Viděl jsem ponorku, Trevore, přístavu na lodi, zvané Daisy Lee. Mohl bys nějak povolit lana, co ji drží, nebo tam. Jo, takže nám se hlavo. A já jsem to zatím pěkně přejel, tady od bočku. No, ale sehnal nám tu ponorku, takže by to mohlo být v pohodě. Mohli bychom pěkně si ji vypůjčit, jak se říká. A
potom s ní ukrást nějaký ty vládní věcičky. Tak, co tu máme pro toho Nigela? Není to náhodou... Ne, to nemůže být ono. Jo, to je zas tenhle, to je ten pár těch psychopatů. Where's your wife? Mrs. Thornhill, she's not my wife. She's got a husband and two lovely kiddies at home. Aha, takže vy jste kamarádi jenom. Nothing sexual. Where is she? Well, she's been trying to throw herself under celebs. Chtěl bys na tom vydělat nějaký peníze? Well, she can throw herself under my wheels anytime. Oh, I knew you were funny, Jock. Yeah. I knew I would like you. Can I have a hug? No, nevidím v tom problém. I've got a protruding hip. It's not a semi. Nigel, Jock, you won't believe what's happened. What? Only Al DiNapoli walking. He actually walks. He walks among us. Jde, jakože byl na vozíčku nebo něco. Of mistaken identity. And a lot of lies. Stalking is not what I would call it. Nor me, I told the judge I thought it was unfair. Yes, anyone's trousers. Zajímavý, velice zajímavý. Exactly. Jolly bad luck, and we were such fans. If only we could talk to him. Yes, I know it was only his lawyers and agents. Takže chceš si pokecat s tím týpkem? We could only get him somewhere private. Dobře. Like that little lockup, I know. No problemo. Myslím, že bychom ho mohli chytnout. It's that crazy English bitch again. Nigel, he remembers me. To the chariot. Jock, you drive. Quick, he's getting away. Dobře, takže ho chytneme a pěkně si s ním pokecáme. Nebo tady náš milý páreček si s ním pokecá. Takže to tady akorát pěkně projedeme. Projedeme si opět městečko. No, ale nesmí ho zabít, jinak oni by si s ním nemohli pokecat, že? Ta by strazil z člověka, přijde ti to normální člověče? Takže klasicky za spojedem, dokud mi dojde benzín, nebo co? Ještě tu nabouráš, chlape, ještě to nabouráš, nemůžeš jít normálně ve svém pruhu? No, já už to vidím. Vypadá to, že ještě horší řidič než já, takže... No, málem narazil. Kam jedem? Tady do nějakého parkoviště. Podchodového. Ne. Takže teďka jedeme tady přes nějaký chodníček. Dobře. Ale není jakože... Není nějaký... Že by byl nějak dost rychlej, aby jsme ho nestihli dostihnout. I když teďka jsem nechtěně tady špatně zabočil, ale tak to nevadí. Jednoduše to tady projedem. Mám ho, jak se říká, na mužce, takže pohodička. Everything okay there, Earl Crazy Cakes? My prostate has taken quite a beating. Takže teďka jdeme dokonce i proti směru na dálnici. Nevidím, že by to byl pro Trevora problém, ale tady pro tohohle chlápka. Tady jsme unikali na těch motorkách, když jsme vykrádali to zlatnictví. Takže si myslím, že jdeme dobře. Že tady si nás policajti rozhodně nevšimli. Dobře, takže jsme vjeli do nemocnice, nádhera. Jak je nám to tady rozbořil. Srovnej se, ty blbý auto. Dobrý. Pěkně naboural. Nemá to být debil. Well, if you don't mind. Hodíme si ho do kufru. Uděláme s ním pár rozhovorů. No, nemusel jsem mu tak dávat do těla, Trevore, nemusel se tak mlátit. Vidím, že to auto
že rozbitý jim nevadí. Pomatenci, ano, pomatenci. Stalker. Co znamená stalker? Jako vím, co znamená stalker, ale nechápu, co to znamená v téhle misi. Tak my tu samozřejmě už můžeme najít tu motorku. Ponorku, ale teďka bych se přepnul na Michaela a zašel bych si tady na to Bčko, federální vyšetřovací úřad. A podíval bych se, co po nás chcou, jelikož jsme vlastně v tom programu na ochranu svědků, nebo na utajení svědků, nebo tak nějak se to jmenuje. Takže si tam zajedem. Tak. Tracy, hey, Tracy se jmenuje. What's up? Are you joking? You ruined my life. I did? I thought I'd already ruined your life. Remember after that boat thing? Take this seriously. Do you know how bad I wanted that? Fame or shame is like an amazing opportunity. You're such a fucking fuck, you really are. You'll get over it. You'll see, I did you a favor. Never, I hate you. Tak jo, tak děkuju za příjemný rozhovor, každopádně si vezmu tvoje auto. Hele, už mi to přepínání toho rádia začíná jít. A my teda pojedeme tady za těma federálama. Dobře. Dobře, jenom taková menší zastávka, podívat se, co se tu děje. Tady někdo někoho vyhodil z domu. Tak jo, tak jsme tady. Jsme tady u té observatoře, nebo co to je. A zajdem si pokecat tady s nějakým federálním cápkem, který nám pomohl si vlastně zachovat tu identitu, nebo zachovat tu identitu, změnit identitu, aby nás nechytili opravdoví policajti, než jsme k soudu. Jo, že on je tam dole, no jasně, že je tam dole. No tak tady přeskáčeme. Hodíme si kotrmelec a doběhneme tady k němu. No jsem tady, hoku. Bude něco? Budeš se mnou mluvit? Davey. Dobrý. How you doing? About as good as can be expected, but the news is not good. I don't know what you're talking about. I know you did that fucking jewelry job. Davey, no, to jsme nebyli my. Fuck. All right, I did it. Arrest me. You know what? You'll be saving my life. Because you called it, motherfucker. What? Trevor se o tom dozvěděl. Ano. Trevor. A couple days ago. We haven't really talked about anything either. But if not when, he starts asking questions about why you're not feeding worms south of the Canadian border. Oh, we got problems. No, máme. Máme dost problémů. Žili jsme si pěkně americký sen. A pěkně se to podělalo. Your problems are my problems. Then I guess that means that my problems are sort of your problems. No. Dalo by se tak říct. What if I lose my job? Someone comes into my office, starts reading my files. They'll see the things I did. I know a lot of stuff. I can cop a plea, get 5 years, but you... Fuck you, you ungrateful prick. I made your career. Well, then we better go about saving it together, because... No, dobře, tak uděláme pro tebe nějakou prácičku. Tak jdem. This guy, Ferdinand Karamov. Ten vypadá pěkně světovaně na té fotce. The bureau think they're full of crap. We think he's being debriefed someplace. So, apparently, he has information which will put me and my superiors out of circulation. Dobře, dobře. Fuckers have got the coroner's office locked down. We need you to verify the body. Okay. A k čemu nám to bude? Played dead before, haven't you? Tím, že
tím, že získáme nějaké informace o tom. A tím, že identifikujeme nějaké tělo, k čemu nám to bude, jakože k čemu to bude tomu sápkovi, to jsem moc nepochopil z toho, dámy a pánové, to se omlouvám. S nadváhou. Takže dá znovu, jakože pit fat teďka, jo. No, myslím, že se vypít fa nenecháme. Tak jo. Vezmem si nějaký oblečeníčko tady od něho, aspoň doufám, že to nebudem pobíhat v trenkách. A nebo tu máme to naše, paráda. Proč po mně jdete, hoši, proč po mě... No, možná jsem ti uškrtil kamaráda, ale tak to nevidí na tom, že bys mě měl střílet. Tak jo, máme tílečko. Mrdnem tady toho parchanta přes palicu. Vezmem si... Vezmem si tady pěkně bambitku jeho. Nebo budem identifikovat... Budem identifikovat nějakýho... Jakože... od toho cápka, který ho vyslíchali a pak ho zabili. It's on some big black lady. Definitely not your guy. Okay. The agency have the lower floors on lockdown to prevent a leak. I got a guy who can cut the power to give you some help. But you'll have to get upstairs if you're gonna get out. Dobře, dobře. Dobře, takže znovu už tak na po desáté. Hlavička. Další hlavička. Teďka tenhle cápek. Teďka cápek s brokou. Dobrý, mám ho, sláva bohu. Sláva bohu. Dámy a pánové, tohle dělám už tak naposté. Tref tu hlavu, prosím. Máme broku na 8 nábojů. Tak ho využijem. Dobrý. Je po něm. Podal, že ten ještě žije. Jak může ještě žít po raně z brokovnice? Tak. Máme samopalík, ten taky určitě využijem. Umři už, prosím tě, chlape. Nedělej mi to těžší. Dobrý. Vyběhnem tady. Tady se nedá jít. Aha, takže musíme po schodech. Dobrý. Přebijem to. Přebij to, prosím. Děkuji. Tak, toto jsme zabili, nádhera. Zase tady musíme. Zase tady předpokládám, musíme po schodech. Další pán na holení. Teďka si to asi hodím na tu broku, protože tam už mám málo nábojů v tom samopalíku. Tak, co tady? Utečte oknem. A tady někdo po mě ještě střílí. Dobrý, dobrý, dobrý. Tady má? Jo, tady má, tady má, tady má. Tady nám poběží další, předpokládám. Jo, tady je. Já jsem tak levej. Jak může být někdo tak levej, jak já? Běž, běž, běž. Dobrý, nádhera. Utečem tu oknem. Jo, rozstřelte okno. Aha, okej. Okay. Tak, skočíme do odpadku. Budeme pak smrdět jak bejt. A zdráváme pryč. Takže my jsme tu vlastně šli jenom proto, aby jsme zjistili, že tady ten milý pán, kterého hledáme, byl přemístěn do nějaké speciální úschovny ve sklepě nebo kde.
aby to nějak ututlala vláda nebo něco takového. Asi jo, asi aby to ututlali. Já natáčím tady GTA 5 česky, aby lidi vyspochopili příběh. A tady je průser v tom, že já ten příběh někdy sám nechápu, takže fakt nádhera, gratuluju si. Gratuluju si k mojemu přesvědčení o tom, že GTAčko znám už skoro naspaměť. A teďka tady vlastně po kolika letech to vůbec hraju, po dvou, po třech, zjišťuju, že to GTAčko ještě sám jsem plně nepochopil. Takže na to bych se mohl někdy podívat určitě. Kdyby se to někdo z vás pochopil, jakože proč jsme tam vůbec šli, jako chápu, aby jsme identifikovali nějaký to tělo nebo tak. Ale jakože z jakýho důvodu, aby ho neodhalili toho našeho spolupracovníka, který nás zachránil. Moc to nechápu, fakt jsem to moc nepobral, takže budu rád, když mi to někdo z vás vysvětlí, jestli to pochopili. Tak, už začínáme ztrácet, paráda. Tady nám někdo jede. Dobře, vidím to na otočku. A pojedeme tu pěkně pryč. Jo, vjedeme do filmového studia a tady si nás nemůžu všimnout. Já jsem úplně zapomněl tady na tyhle ty strážný. Úplně se na ně zapomněl. No, tak nám nezbývá nic jinšího než tady vjet do téhle té uličky. A i vrtulník nás už tu hledá. To není dobrý, to není dobrý. Už nás hleděli vrtulníky. Tak, kam teď? Tady zleva nic nejede. Žádný policista. Takže když to stihnem tady odbočit, tak si myslím, že by neměl být problém, kdybych tady nevrazil do někoho. Už nás nemůže najít, paráda, paráda. Dobrý. Zavoláme Frankovi. Hey Mike. F. Hey, we need to talk. Quick. Meet me at those oil derricks just outside town, El Burro Heights. And make sure you're not tailed. Man, that don't sound too good, homie. Look, I'm on my way. Dobře, teďka nevím, jestli se jdem s ním domluvit. Na té ploupačce s tím Trevorem. Nebo jestli se jdem tady pobavit o těch federálech. The hell was that? You know how many spooks I just ran into? I'm sorry. They're not nice people if that's a consolation. What's going on? There's a big target out there. Something in the shadows. The data algorithms are reading off the charts. Whoever finds it, the Bureau or the agency, is gonna get a big bump in funding. Like I care about your funding. Mm-hmm. I'm out, Dave. You're not. I need you to meet my boss. Parada. We'll be downtown in the plaza between the FIB and the IAA buildings. The IAA buildings? You fucking kidding me after the spat I just had with those agency men? Relax. They won't be looking there. They never expect an inside job. Dobře, takže je asi teďka správně, že jsem to nepochopil. Je to tak? Je to správně, že jsem to nepobral? Protože očividně Michael jakože z tohohle rozhovoru to taky nepochopil. Takže asi jsem to neměl pochopit. Dobře. To je taky dobrá informace. Tak, každopádně mi teďka to půjdeme něco tady říct tomu Franklinovi. Jednu z těch věcí, buď to s tím Trevorem, nebo tady ohledně něčím z toho úřadu. Nebo úřadu. Prostě něco ohledně těch federálů. No, ujistí se, že tě nikdo nesleduje, ale mám takový pocit, že s tímhle autem si nás určitě někdo všimne. Jak je rozmlácený na sračku. Dobře, dobře. Tak jo. O čem se budeme bavit?
Man, I ain't exactly got nowhere to go. Well, then take a trip. A long trip. What the fuck is going on? Things, all right? You remember, I told you I know people. Ne, nepamatuju. Looked after me when I retired. You did? Yeah, I did. I mean, I think I did. I don't know. Shit, Jesus Christ, Franklin. I got so many stories, I can't even keep them straight. I'm full of shit. Yeah, but your full of shit got me a lot of paper. One score with you, I made more money than I ever did hustling. Yeah, I mean, I'm a great thief, but you know, it's the other shit that I ain't got figured out. So what's the deal, man? What's the deal with the bureau, man? This clown. I mean, he's an okay guy. Fucking cocksucker. We did a deal a long time ago. Didn't go quite the way it was supposed to go. Wrong guy got killed. So I had to go into kind of an informal witness protection program. He helped me. I didn't reveal secrets. Jo, on byl neoficiální, dobře. Ten program na ochranu svědků byl neoficiální. I became unretired. I mean, he shows up, starts calling in favors, telling me to do shit. I mean, look, Franklin, I'm working for the fucking feds. Oh, fuck, man. Oh, fuck, man. Yeah, and that ain't even the worst part. Did I ever tell you about Trevor? Trevor se vrátil, pravda, pravda. I think so, shit. Well, if you only think so, then I wasn't being completely honest. He's, I don't, hell walking on earth. That's what he is. Well, let's bury this motherfucker. Oh, yeah, good luck with that. Shit. No, Trevora jenom tak nemůžeš zabít. Fucking history. Look, I've done a lot of things that I ain't proud of. Okay, I never claimed to be an angel. But you meet Trevor, Franklin, you'll swear I am an angel. So what's the mood here, man? I don't know. Fuck. I'm just gonna, you know, try to play both sides. You know, until I can find a way out of this shit. Není to tak jednoduchý, Michael, není to tak jednoduchý. Way I see it, man, the least I can do is help you. It's a death sentence, Franklin. Man, I ain't trying to hear all that shit, man. If the bureau ain't gonna take you to court, them motherfuckers just hustlers anyway. And I ain't finna let no motherfucking cat think he's so motherfucking crazy run me up a tree. Fuck that. Hey, Franklin nám řekl, že na to sere, dobře, dobře. To jsem nečekal. Look, I told you, I'm a terrific thief. I'll find something for you, big. Now come on, you better take off. Ale tak s tímhle si musíš počítat, když se rozhodneš vykrádat nějaký velký banky za hodně peněz, tak vždycky se do toho zaženou, vždycky se do toho připletou nějací ti federálové. Tak ukaž. No to bylo tak, jak jsem to tam několikrát posral na začátku. Vždycky mě zabil ten týpek s tou brokovnicou, to vy ale neuvidíte, já tam dám jenom hned ten správnej run, abych vypadal jako největší borec, chápete? Takže tak, no, co my tu máme dál za mise? Máme tu zase federály, pak Michaela, otazníček, pořád to lovení pro Trevora. A tady tu ponorku pro Trevora, na což my se příště vrhneme. Příště by se mohli udělat tu prácičku s tou lodí, to by se mohli dát. Už dlouho nebyla nějaká další vykrádačka, takže si myslím, že by se to určitě hodilo. No každopádně tady to dneska ukončíme, budu rád samozřejmě za každý odběr, like a koment, budu rád za každý sdílení, za vaši podporu, za to vám všem děkuju, já se s vámi loučím a zdar.